Vždycky zajímalo, když chytne sračka, vole, brankář, a co dělá. Já to myslím, že celý odstrojí, vole. No, jsem podle mě se vysere, jako do toho. Já se taky myslím, že se vysere normálně do toho. Držte si koule! Ahoj, čau, kluci a holky. Ano. Začíná nám mistrovstvo světa. V čem hokej. To? Jo, v hokej. Eishaken Spielen. Eishaken Spielen. Kedy to začíná? 10. či kdy, no. Chill, pátek hrajeme se Švédama. No, proto jsme si řekli, že si pro vás připravíme takovou menší challenge. Hokejovou challenge. Hokejovou. Dáme si proti sobě NHL 2017, myslím. Mm-hmm. 2018 nemáme, protože to stálo moc peněz, tak jsme koupili ve slevě rok staré NHL-ko na PlayStation. A my si střihneme, a kdo prohraje, tak bude za trest Slovák. Mají méně bodů, tak se podívejte, sami vidíte, že mají menší to... Rating trošku, rating. Ale zase mají lepší obranu, takže ono to bude vyrovnané. No a ten, kdo vždycky dostane gol, tak si bude muset dát panáčka, ne cigánečko, ten je tak na zahřátí jenom, kdybys chtěl, nebo na zahrání. No. To je hnusné chutě, protože ten, kdo dostane gol, tak si bude muset dát francouzská Alpine. To je taková... Znamenité mazadlo. Ledově ostrý, vole. Tak já zrovna naleju prvního. To si dávou hokejský na kolena, ty kokon, no, vole. Tak ty si to budeš dávat do krku. Ježišmarja. Tak, jdeme si střihnout teda. Ten, kdo prohraje... Ten, kdo prohraje, bude za odměnu slova. Tak. Abych byl korektní. Tak. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Jsem Slovák. Jsi Slovák. Děkuju. Jo. Tak. Petře, já mám strach trochu. Jo. Doufám, že nebude lítat moc gólu. Šable na vrch, pičo, to si vyrábí na tu sestavu, vole. No to bude, a bude ještě Jarda, vole, možná. To bude sestava. A Halák, vychytané, jak vychytám si tak Halák a Lašák. Mm-hmm. A tady Pavelec, na Pavelec, který ukončil kariéru už. Se na to vyjebal, nebo? Vyjebal se na to ve 30 rokách, pičo. Ten mladý, no, tak měl zarobené asi. Zarobené už jenom může naháňat kurvy. Pičo, kde jsou teda, jo. Příliš brzo. Příliš brzo, vole. A říkám, ten ozvrát čtědu a to tady bude jebat do toho. Jo, dobře. Hej! Počkej, jsou teda víče, to je tak ty debilní, ty dresy jsou strašně podobné, kámo. Já jsem úplně zmatený z toho, teď to jsou já nebo ty. Kámo, to je hrozně podobné, vole, to je debilita, vole. Nejde to. Ježišmarja. To jsme jde doba domácí, ježiši. Zase, no nebyl jsi jistý. Se tam škrábal po prdeli, nebo nebyl co? Nebyl jsi jistý, vole. Můžu to nasraní, dívej. Co, tak jsi špatný, že kurva první minuta ještě netrpíme Slováky. Ježiši. Bratě, nehněvajte se. To je jenom popichování. Pojď. Kurva, já jsem si na to ještě nešáhl dneska. Vypadl ti kotouč. Já jsem si na ten... Vypadl ti touš? Ty pičo. Pojď. Že, tak forčekujem trošku. Forčekujem, chlapci. Naši teď dobře forčekují. V útočném pásmu. Ježíš, to je babráctví. Ty už, pojď ho. Ty už měl namířeno. Už jsem si mířil, no. Já se nemůžu zorientovat v tom, kdo je kdo. To je blb. To bude divočina. Ježíš, to je lopotem po manťáku, vole. Takže jak to můžeme vypnout potom v Options, dobře, kdyby no. To bylo na ale hodno, tak jako v pohodě, vole. Jo. To kázané uvolním. Uvolnil jsem se zakázaně teďka. Co měl nějaké kruhy pod očima, kámo, ten? Pavel, jsi byl unavený. Hral za Winnipeg, pičo, oni hráli spodek tabulky vždycky, vole, oni byli úplně pořízení. Máď, jaký to má, jak ignor kruhy pod očima. Ale on tak fakt vypadá ten Pavelec, vole, to je dobré, jako. Tak je to stará píčovina, 3 roky. Ježíš! Nech bože daj! Nech bože dá! Veď my na to máme! Běž do prdele! Čo? Kamu, oni nebrusli vůbec, oni se tady klůžu jenom, jak lemry. Gole! Ne. Kamu, děláš si kozy, vole! Tak to ne! Že by vycelil! To jsou úplně líní! To je strašné, vole. Tak to je z toho vypadat té mistrovství, tak teda nevím, no. Mně se tají dech, Peťo. A už se strašně tají. Pičo! Blbá! Že on prostě nevalí vůbec. Ale teď se zasvobodil, kámo. Pojď! To jsi předpadl. Frodo! Pičo, dobře zkusil. Ale zkusil, zkus něco. Pojď. Není to offside! Ale čo sa mnou Haláka nedává gól?
Je to tam, jsem to dával ven. Kvejči, už to smejčí. Peťošu, Lubo. Počkej, ale je to Alpine Pro. Jsi na to připravený dost. Nedostan, jo. Bez asistence. Potřebuješ asistenci? Já budu potřebovat asistenci doktoru dneska. Ha, dobré. Teď se asistoval jsi mi hezky, ty jsi chtěl hodně toho panoša, co? Jo. Končí nám třetina už, to už nestíhne. A ještě vystřelíme. Jo, prdele. Ne. Bám! Nemáš. Kurva. 1-0. Vždycky zajímalo, když chytne sračka, vole, brankář, a co dělá. Já to myslím, že celý odstrojí, vole. No, já si podle mě se vysere jako do já toho. Já si taky myslím, že si vysere normálně do toho. To tam zamrzne, víš co, on si chvilku posedí na ledě. Pokud jsou tady nějací brankáři for real, tak nám mě napište, jak to chodí třeba, vole. Jestli to jak snajpeři, když, vole, leží snajper. Týden v trávě a čeká, sere si rogatí. No, co, nevím, že se prozradí, vole. Další Alpa čeká na tebe, Peťo. Já doufám. Jdeme na to. Tak jsou důlec. Zer. Hosa, tvoja krv z nosa. Ty mám vůbec jsem nechcel nahrát prostě. Kudy to jedeš? Pičo, ale navrch se hraje líp, že, Peťo? Co? Uvolnil ses. A nic. Šance milion. Tutovka, ten mě najel dobře, teď musí čekat. Piču, a jedeš, jeden. Piču, ale hlák dneska skvěle, si se sem moc neprověřil, vole, protože jsem piča. Mohli bysme si já do řepy, Peťo. Nemůžeš do soupeřova pásma. Piču, já z toho chytnu Jarin! Pásový opat, tak možná, ty kokote! Dívaj na něho, na starého Šulina. To je ještě docela mladý teda. Jo, ostříhaný. Tak pojď, Petře. Numer 2. Jsme v půlci zápasu, já doufám, že mi ještě něco nasázíš, vole. Do zahrádky. Jo, na toho starého kometa, Igor Kometa. Ve dne svíky v noci blikáme. Co se v tom odehrává? Větrovky, vole. Klokánky, kdybyste se žral. Pakl klokánek. Fakláš, vole. Daj si větrové, když tě bolí v krku, pičo, a neotravuj. Co to bylo? Tam! Dobrý haluzák. Taky to skotoval po zádech, ty pičo. Haláčku. Něco ti tam spadlo. Dívej, jak ho hypuje. Ulej. To je kokotina, vole. To je dobrý zápas. Akorát byla tě budu nasraní trošku. Nevychyt tady dobrého reprezentanta. To jsi sklepl sám, pičo, ještě. Že ožralý, vole, jo, teď po těch, vole, Alpách, co bys se, jo. Pome. Nech bože dá. Půl zápasu, nech bože dá. Teda, ty Bůh. Vypadne si, já mi prdel, vole, se Slováku, ale ty to neděláš chválně, že jo. Já se snažím, piča, to prostě neumím hrát takovou kokotinu. Já taky ne, vole. Ne. Tože jako, no, vidíš, vole. Oči mě přecházejí. To je mač, ty piča. Chtěl to až moc mač. Tu máš! Už tam visí, Peťošu. Ale to byla pěkná kombinace, musí říct, jako, že to jsem si nevycucal z prdele. Si ti bude dobře hrát. Ty brýle, vole, tak vidíte, jo. Pohledy závratné. Jak se aby viděli. Jde přes ní vidět. Hej, Rup. Mě už slintám, vole. Já vím, jo. Tak zvoníme, ten pičko. Bude třetinka, tak chvilku odpočtenej si. Tak pojď. Slovákia. Hej! Hraj, pičo. Házej pana nebo orel. Dědě, já se toho puku nemůžu ani dotknout. Ty jsi úplně v piči. Ale to není možné, vole. To už je jako, teď jsem se fakt ani nesnažil, kam. To je snad jak nastavené, vole. Jsem teď jsem chtěl, že si dám nechám dát gól, ať si dám aspoň na zahráči. Kabela, vole, prošupaná. Kabelka. Čiče, ale toto je tým snad, kámo, z roku 2011, to není možné, vole. To jsou strašné, kámo, Michálek, Kabelci, Jágr, vole, to ani nebylo 2017, ani 16, vole, vole. Podoba uchlapná. Frňák, vole. 5 není málo. Tak pojď. Rukavicu. Dobrá.
Po ještě. Ej. Mě pálí, pálí mě v krku. Já už nemůžu. Fučíš jak měs. Hudloš. To si tam sám. Jde jak máslem, no. Jak když másla ukrajuje. Pojď ho. Super, je mimo, vole. Ah. Vystřelil jsem si ale po dobrá, druhé dobrá. Za tuto hru. Po ještě. Jo, jo, Slovácka! Nech bože dá, nech bože dá, my na to máme. To se ještě otočí, ty ano, kokoda, ano. Dejte jim bůra. Branko Radivojevič, ten nás na Českou toku vrchovinu. No, to má jako. Tak, pojme. Pičo, on strach. Jak bych mohl dát pěty, pičo. Ah, ty pičo. Teď jsem si moc dovolil. Moj Marian Hossa, tvoja krv z nosa. To je kokon, jak to vymetl tu šimenicu. Nech bože dá. Nech bože dá. Vole, bože, nechcuš. No tak to, vole, nevím teda, vole. Přestává se mi to líbit. Nech bože dá. No, nech si daj. Fuj. Kávo, zastav to. Fuj, ty by člověk vzal ty 4 posledy kávo, už bych grcal. To je dobré, jo. Jsem se najedl. Já ne. O! Ještě otočíme. Jo, jo, jo. Kurva, ale píčo, braň tam trošku. O! Jež tam si píčo krejčí, vole, nudlerem, to byla souhra, vole. No, Peťošu, vypadá to na dalšího vitroplacha. Strč sa. Až s tým krejčířem, ty vole. NHL. To byla ráda. To byla libůstka. Oh, dobře ty. Ty vole. Ty kurvo! No way, kámo, jak jsme se rozstříleli, vole, to se mi vůbec nezdá. Nej, bože. 6-3, otočíme. Nesměj, nesměj. Já mám strach už, Peťo. Můj Marian Hossa, tvoja krv z nosa. Můj Gary, Marian Gáborík horí jako Fáborík. Táborík. Jsme zaplněli, pičo, víno, cigánek, sponzor pořadu, dámy a pánové. Samozřejmě. Rozhodně. Přirozeně. Rozeber si ho! Kurva, už jsem ho tam viděl, vole. Podrž radši puk. Hraju hru. Víš co, nezavazaj ty debile, vole! Team Czech Republic! Co to je? Mám někoho trefit. Zap to. Roman Golda. No tak mu napíš, že si musíš navnat Alpine. 7! Vegotslav Kabouri, Peťo. Je to potřeba. Nech bože dá. Nech bože dá. Nech bože dá. Oh, nechybalo. Ale už první. Pádel jak Nero Burning Rom. Pojď, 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 únik. Jak to, že ti tam tak vždycky ne. Se uhnul, vole? Já nevím, vole. Protože ty je vládáš, vole, víš? Já si je nechám ovládat počítač. Nemůžu. Si necháš ovládat počítač, dobře. No, nebo že si jako neoznačuju, víš, asi. Nebo nevím, čím to je, fakt nevím. Neovlivním to. Já jsem spadl. Kurva! Pojď! Nech bože dá! Ne, nebezpečný výpad! Dobře ty, dobře ty, dobře ty, dobře Pavlec. No. Veď mi na to máme. A pojď! Hej! Poslední vteřině, Peťošu. Ne, ještě ne. To byla rychlovka. To je sračka táto hra, ale pojď se dát Tekena, pičo. It's voráček time! To by určitě někdo držel, pičo, na mistrovství světa. It's voráček time. 8. Poli prdel k 8, Peťo. Už jsem nemocnej. Zmrde, já jsem nemocen. Veď mi na to máme. Příliš brzy. Stáni do hajzlu, 2 sekundy už to vypnite. Já už jsem myslel, že to skončí, vole. Tut. To je blamáš. Blamáš. Je to blamáš. To už zavání mírným fiaskem. Pro naše východní sousedy. A je to. Slova.
situaci, fakt jsem to jako neprohrál schválně, já to prostě neumím tuto pičovinu. Petr hrál nejlíp, jak mu svědomí dovolilo, já to taky moc neumím, ale ten český tým je tam trochu naskylený víc do útoku, tak asi možná proto to bylo. Toronto proti Prahu. Není to žádné zesměšování Slováku, uvidí se na mistrovství světa, jestli se utkáme proti sobě, bylo by to opravdu zábavné. Utkáme se nad kalcovském stavu, vole. Nic dám, já pánové, to je všechno pro tohle klání. To bylo kurva k mání. A pěkně fanděte. To ano. Fanděte. Svému týmu. Ano, dole v popisku naše Instagramy. Víno cigánek. Propagujte klasický dres. Tak. Ne tu pičovinu. A my se učíme. Čau. Ahoj.